Zdravím lidi, vítá vás Forexin u mého nového letsplayového dílu na hru Shakes and Fidget. Ano, uhodli jste správně, i já hraji na serveru S21 společně s mými kolegy v cechu Spolok Pavianou. Tady například Exem, což je vůdce cechu, a s Nitusem, což je důstojník společně se mnou a jsme velcí bosové. Nedělám si srandu. Jinak prosím vás, nepište mi na Skype ani nikde jinde, jestli vás vezmu, nezávisí to opravdu na mě, závisí to na pevnosti a přenechávám prostě nábor na Exovi a dalších důstojnicích. Já s tím nechci nic společného, protože potom by si někdo řekl, že někomu nadržují nebo něco takového podobného a to já opravdu nemám zapotřebí. Dobře, ukážu vám jenom takhle moji postavu, vybral jsem si průzkumníka, protože všude jsem mák a nebo var a teďka jsem si řekl, že udělám změnu a budu průzkumník. Na tomhle serveru samozřejmě budu houbařit, mám tady prozatím jenom lze darovat 324 hub, ale to se samozřejmě zlepší, proto aby byl nějaký ten lepší divácký požitek z mých letsplayů a myslím si, že můžeme začít tím, že půjdeme do arény, potom vám řeknu pár zajímavostí. Tak nevím, jestli jsem si vybral dobře, ano, to bychom měli dát, ale taky, že jsme to dali. Album mám prozatím malé, protože jsem ho našel na úrovni 12, vůbec mi nedošlo, že už od úrovni 10 mám hledat album, ale mám zatím jenom 89, což je o hodně trapné, protože například tady dáme Exe, ten už má, koukneme se, kolik už má albumu. Ex má 253, není to také moc, ale je to o dost více než já. Dobře. Takže my uděláme tohle, ještě vám musím říct takový figl, na co jsem přišel, i tohle to vám můžu poradit, ale to je samozřejmě na každém, protože má to i své plus, i své jakoby minus. Takže já jsem udělal to, že vlastně vidíte tady, že mám pořád znesvěcený klíč od katakomb, od prvního podzemí, a já jsem si vlastně tady ten klíč nechal, a tím pádem z hospody vám pořád budou padat nové klíče. A tím pádem mě padlo už asi 6 klíčů a jeden klíč prodáme za 250 goldů. Což je strašně na tomhle levelu 15 hodně peněz, čili já jsem ty ostatní klíče prodal a vylepšil jsem se. Vidíte, že mám 193 obratnost a 78 výdrž, což je podle mě úplně super. Takže poradím vám, že jestli chcete mít takhle, taky takovéhle vylepšení, tak si nechajte ten začátečnický klíč a z hospody si nechávejte dát ty znova tyhle klíče samozřejmě, abyste to potom mohli prodat. Dobře, ale jelikož jsme v Let's Play, tak už ten klíč použijeme, takže jdeme do podzemí. Cik, otevřeli se nám první katakomby a my už půjdeme na strašidlo. O 100% bychom ho měli dát, protože jsme level 15 a strašidlo by neměl být problém a máme tady epic, bohužel naštěstí, takže co uděláme? Co uděláme, ten je nám na nic, takže si ho tady necháme a půjdeme dát další podzemí a tady na kostlivce. Toho bychom také měli dát. Takže uvidíme, jestli ho dáme, je to hlavní atribut obratnost a výdrž, měli bychom ho dát, máme i elik na 15% života, takže uvidíme, jestli se nám zaštěstí, ale mělo by. Tak, podívejte se, jak nám je čumí, jak na chleba, kdyby chtěl chleba ode mě, celozrný, nebo cibulový, nevím, jaký chceš kostlivče. Ale jenom ať z tebe padne nějaký, oh shit, man, ještě jednou to zkusíme. Hubek máme dost, tak, pojď ty krasavči, jeden kostlinatý, tak, dějte se, jaké má zuby, nečistil si zuby a má je jak někdo, nebudu jmenovat, tak, ne, jo, ne, zase naštěstí, je to stejný epic jako Manitus, tež má obrovský diamantový prsten na bubřelosti, ale my ještě jednou zkusíme do třetice, jestli nám padne nějaký lepší epic, já věřím, že ano. Nemrtvého bychom taky mohli dát, protočíme do 260 hub. Já jsem si říkal, jak tady nebudu kolit ty podzemí a zatím mám dva, už s třetí mám problém, ale to je samozřejmě správné, protože si počkáte v dalším let's play na ty jiné podzemí. Jinak už se těším na druhý klíč od podzemí, tam bude, myslím si, že ten Gremlin za začátku, nebo kdo tam bude. Ne, ten Globbob, nebo jak se to čte, ten tam bude, takže ho hnedka dáme, ano, je to tam! Koho tady máme dále? Lstivého vampíra. Ale ne, ten, to už je běh na dlouhou trať, to už dám asi v příštím let's play, tuším, nebudu už to zkoušet. Dobře, takže koukneme se do zbrojny, jestli tady nemáme nějaký super item, tady nic. Je třeba vylepšit čapku, knedlík na hlavu a jinak ještě, aha, takže protočíme si lepší luk. Určitě lepší luk, ale ne, tenhle je blbý, takže možná, že by se hodili tyhle 100 bodky, jo, určitě, takže ty si hnedka koupíme. A nějaká kuš? Ne, jo, je dobrá, ale nevím, jestli mám investovat 3 houby, nevím, ale asi bych měl, ale ještě zkusím protočit.
Tak, au, takže tady nám padlo hodně těch luků. O, 44 výdrž, kdyby to bylo na obratnost, bych to hnedka bral. Dobře, protáčíme dál. Tady ne, to je na nic. Tak, ne, jo, možná 15, jo, bereme. A teďka sice nebudeme mít už goldy na luk, ale to vůbec nevadí, dáme si úkol. Ale jo, tenhle si pro příště, nebo ne, ještě protočíme, nejsem spokojen. Nebo že bychom si vzali tenhle, jo, vememe si tenhle, tenhle to je taky dobrý, 20 výdrž, 28 síly, dobré proti válečníkům. Tak, jinak, co by, koukneme se do pošty, jestli tady někdo něco nepíše. Ne, to je všecko, vidíte, úplně brutálně hodně lidí mi psalo o cech, už jsem měl dvakrát přeplněnou poštu, jsem to musel mazat, opravdu mě nepíšte, píšte důstojníku nebo exovi, já s tím nechci mít nic společného. Dobře. Takže z této postavy už je to vše, jinak cíl tady je, abych se dostal do top 15, takže doufám, že se mi to podaří. Můžu vám ukázat topku, tak tady, takhle, pardon. Tak, něco tu napíšeme. První je ten u nás z cechu ze spolku Pavianu Pindo, ten už nám tam daroval 2000 hub, Frajeris. A koho tady máme dále? Merlinátor, vidíte, náš, prostě náš cech je úplně brutalis. O, vidím tady, že je tady i Kvistík a i Mirmaxinko, ti jsou do top 15, takže jim to přeju. Dobře. A my jdeme na další postavu a tou je na s13.savgame.cz Johnny Banek. Tady nemáme eliky, takže něco prodáme, co se nám už nehodí, tady černá díra, tohle to se nám už nehodí, takže si nějaké eliky, chtělo by to nějaké eliky, nic. Takže pochybuju, že tady někoho dáme, ale zkusíme štěstí v aréně a zkusíme dát i Bennyho. Ne, Benny nás dal. A v podzemí zkusíme dynamického Petra. Máme na to jeden pokus. Pochybuju, že se nám zadaří, ale zkusíme to. V šejku je všechno možné. Tady s tím štěstím se to... Tady prostě to štěstí je podle mě hlavní, fakt nejhlavnější atribut v tom, v té věži, protože kdo má prostě více štěstí, ten by měl teoreticky vyhrát. Protože jak vidíte, že s tátama bych toho dynamického Petra měl úplně dát, ale jenom že on má více štěstí jak já, tak mě prostě vždycky vyrube. Dobře, jdeme na další postavu a to je na s2.savgame.cz speci. Tady nemáme Eligna výdrž, takže prodáme tady prsten. Tohle to si koupíme, nasadíme. A potřebujeme elik na výdrž. Ne. No, aspoň tenhle to maličky. Prozatím bude stačit. Ne, nebude stačit, jak to? Aha, my máme elik na výdrž. Aha, tak pardon, takže se omlouvám. Dobře, jdeme do arény. Jdeme na draka z cechu Symbiosis. Symbiosis, Pavianis. Jdeme do něj. Ne, to, no tož. Ten mi rozrubal. Dobře, jdeme do podzemí. Tady jaké šajdáky máme. Tady kouzelnou vílu Indru a medvědí děs. Co vyzkoušíme, zkusíme medvědí děs. Tenhle to baba už nás trápí hodně dlouho. To je jak moje učitelka na němčinu. Tímto jí zdravím. Tak. S ní jsou samé problémy vždycky. Alanis, za pět. Jep, a mám za pět. Tak. Scheiße. Tuž. Dobře, dáme si tady hospodu. S medvědím děsem asi nepohneme. A my jsme byli dneska chillí, už máme celou touhu hotovou. Dobře, takže vrhneme se na další postavu a tou je na s11.savgame.cz setem. Tady začneme tím také, že půjdeme do arény, jinak nepište mi, že tady nemám zvířata nakoupené, já si je nakoupím, ale až po let's play. Až mi padne nějaká ta hubka. Dobře, takže koukneme, jestli máme nějaký cechovní boj a jsme tam. Ne, nejsme, to jsme je vyrubali ten Mario VIP klub totálně. Tak, jdeme do podzemí. Podzemí, svatodušní zajček a vůdcová hromada. Tak dáme dvě houby do vůdcovy hromady. A potom dvě houby do... Tak, a teďka dvě houby do svatodušního zajčka. Ten už by taky mohl padnout, dívejte se, jak se mi směje. Dívejte se, jak se mi směje. Že nejsou ani Velikonoce, jsou Vánoce. A on se mi, jou, tyjo! Prosím! Prosím! Ne! Tuž! No, a jebně, no jasně. 3 300 000 kritiku. To nemůže takto být, zajíčku. No, tak dobře, seru na tebe. Tak jo, dáme si tady hospudku, máme zkušenostní event, takže to nám dá hodně zkušeností a hlavně na S21 se hodně vylepšíme levlama. Tak, jsme na s6.savgame.cz, tady taky začneme tím, že půjdeme do arény na George strachu tlupa povalečů. A dali jsme, úplně jsme ho vyrubali. Tak, prodáme tady tuhle helmicu a jdeme do podzemka. Baba Jaga nebo kouzelná víla Indra, vybereme si Babu Jagu.
Protože talent to už nás taky štve hodně, ty bradavici na tom nose, kdo se na tohle má koukat. Fakt. A zuby jak mamut. Pojď, Babu Jago. Ukaž mi, jak se na lopatu leze. Ne. Ne, takže s ní taky nepohneme. Takže dáme si aspoň hospodu. A půjdeme na další postavu. A to je na s3.svgame.cz skills. Takže tady ale potřebujeme už opravdu nutně eliky. O, hnedka nám tady takhle skraje padl. Krásný elik. A ještě potřebujeme na výdrž. O, tom si taky koupíme. Kdybych měl tolik peněz tady jako... Teda, kdybych měl tolik peněz jako na S3 na S21, tak už bych byl to bědna. Jenomže tohle to se bohužel nestane. Dobře, na výdrž nám nepadne. A kdyby máme na výdrž, Kriste pane, co to děláš, Frexine, co to děláš? Dobře, jdeme do arény na Lockstara z cechu Morio 2. No myslíte, že vyhraje? Ano, správně mysleli jste si, že já, takže já také vyhraju. Ne, já vím, že vy jste si mysleli, že vyhraje ten Lockstar, ale musím vás klamat, protože jsem vyhrál já. Dobře, jdeme do podzemí. Na podzemí půjdeme. Na koho, na koho? Máme dva pokusy. Máme dva pokusy. Dobře, bičař, pojď sem. Necháme to jet. Paso, bičař. Vypadá to zajímavě. Ne, bičař nás dal. A požitkový závislák. Uvidíme u něj. Ne, ty vogo, já jsem zapomněl. Já jsem dneska takový smolař rozdivočený, jak divočák. Dobře, takže z této postavy už je to také vše. Ještě se vracíme na s21.sevgame.cz. Tady dáme v aréně, zkusíme dát třeba tady Strapa. Nic proti Strapovi, ale doufám, že zemře. Ano, a zemřel. Ještě je, ukážu vám takovou specialitku. My zkusíme jít na Nituse. Uvidíme, jak nás rozrube. Když už, tak jdeme na Nituse. Takže napíšeme si tady Nitusový LP. Takový stealth action. Co? Ne, Nitus, tuž. Ještě jednou. Jo, jenom já jsem zapomněl, že on mi bere věhlas, takže proč to zkouším, že jo? Ale ještě na koho bych mohl takhle zautočit? Už asi na nikoho, bo bych ještě byl na Tivogo Top 2000 a mohl bych být rád. Dobře, takže pro dnešní let's play už je to všechno. Pokud se vám tento let's play líbil, dejte tam like. Nepište mi prosím vás o cech, protože fakt opravdu to nezávisí na mě. Škoda, že mi padly tyhle 102 epiky, oba dva naštěstí, ale přece jenom aspoň něco. Já si s vámi loučím u dalšího let's play, zítra bude splachování, pozítří bude let's play. Čus.